Ahoj, my vás tady vítáme u dnešního videa, já jsem Majda a tohle je Terka a Kačka. A dneska se tady budeme hodnotit outfity z předávání Grammys. Takže já bych ráda řekla na úvod, že my nejsme vůbec žádný módní, nevím, jak to říct, profesionálky. Vůbec nic o tom nevíme a prostě budeme tady společně jenom japovat a prostě hodnotit to podle toho, co se nám úplně jako podle lajka zdá dobrý a nebo nezdá dobrý. Takže asi tak. Budeme rádi, pokud nás začnete odebírat na YouTube, nebo nás budete sledovat i na TikToku nebo Instagramu, kde jsme jako Japučino 3. Můžeme se do toho pustit? Yeah. Takže Taylor byla nádherná, si myslím. Úplně to miluju. Jo, a já teda mám hrozně ráda ten detail toho řetízku na tom stehni s tím téčkem. To se mi fakt hrozně líbí a je to takový úplně jako, je to decentní a zároveň tomu dodává hrozně jakoby takovej chic look. Ukázala nám to svoje tělo, který si vybudovala na té prostě World Tour, kámo. Charlie? Charlie XCX. Tohle uložila, že to úplně miluju, ale asi to není pro každýho, ale dává mi to takový jakoby renesanční vibes. A prostě mi to přijde takový odvážný. Strašně se mi to líbí. Co vám? Mně to taky líbí, ale nelíbí se mi ty boty k tomu moc. Mně to přijde jako fakt takovej novodobý Bridgerton, takže já jsem taky jakoby milovnice tohohle z toho outfitíku. Tak tomu dávám 9 z 10. Já taky 9 z 10. Okay. A řekneme tu Taylor teďka? Jo. Taylor dávám 9,5. Já asi 10, jako podle mě ona to má úplně vyladěný, je to tak akorát a celý to hraje jako dohromady. Já taky 10. Za mě ne. Za mě taky ne, mně se to hrozně nelíbí. Ale jako já mám problém prostě s tím výstřihem v tom dekoltu, jakože, nebo s tím střihem toho vršku. Prostě já mám pocit, že to snad nikomu nesluší, jakože takhle a takhle za krk, jako. Já bych ještě tohle vzala. Mně se to líbí. Ten spodek bych dala pryč. Jakože se mi Mě vadí nejvíc to peří uprostřed teda. Jo, ano, mě taky vadí to peří uprostřed. V vršku těch šatů mně to přijde jak takový ten uzlík na tom starém kapesníku, který by si prostě udělala moje babička kvůli tomu, aby něco nezapomněla. Víte, co myslíš? Vím, co myslíš a je to za mě asi celý flop, ale líbí se mi její vlasy, takže já jí dávám 3 z 10. Já asi 1 z 10. Jako mně přijde, že zase, i když to není úplně můj šálek kávy, tak je to furt takový jako outstanding outfit oproti nějakým, takže za mě to je furt dobrý a 7 z 10. OK. Takže Billy? Bobinka, v čem to přišla prostě? Ona vypadá jak nějaký prostě jako room size, i když takhle room size nevypadá, tak ale vypadá jak room size. Mě mrzí, že ten rok nic nevyhrála a prostě jedna nejmenovaná zpěvačka schrábla nejlepší album. Ty se bojíš, co? Jo, mega. Jakoby fakt. A děkujeme Beyoncé. No, prostě měla vyhrát to album Billy, protože to album bylo úplně skvělý, ale ten outfit není. Okay. Jako já nevím, proč třeba nemá prstínky, jo, jakože ona, mám pocit, že hodně nosí prstínky, ne, nebo jako jí mám tak nějak zafixovanou a ona je tam nemá. Nice. Já musím říct, že mně se líbí její klobouček a její brejle. OK. Já jsem zrovna, Kačí, do toho tvýho řekla, že ta čepička je příšerná. Kačí, a ty máš ráda námořníky? To není námořnický, ne? To vypadá jako takový ten námořnický. Tohle je spíš buřinka. Totální stařec a buře. Jako mně to přijde cool. Mně se to líbí, ten její outfit, je to roztomilý. Mně se líbí ta její makinka. Mně se líbí brýle a její osobnost, takže já jí dávám taky 3, jenom protože jí přeju to album, ale nelíbí se mi outfit. Já asi taky 3, z 10. Mně se to fakt líbí, takže jí dávám 8 z 10. Okay. Já umí docenit něco, co my neumíme docenit. True. Holky, teďka přichází můj nejoblíbenější fit, asi. A ta Leontýnka? No já prostě úplně miluji, že jo, obrazy Edgara Degase, já si myslím, že to jsou jeho, že jo, ty baletky. A prostě úplně to na těch šatách jakoby miluju. Jako miluju ty šaty. Jako co bych nepotřebovala k tomu je ten make-up a ta čepička, peříčková, ale ty šaty, to je úplně jako libový. Jsem s Terkou, že šaty i barvy teda se mi líbí, ale prostě jako chápu, že nechtěla k tomu obyčejný basic make-up, to jako zase cením, že já mám taky ráda make-up, takže
chápu ten záměr za tím, co má na obličeji, ale prostě mně by se líbil k tomu jakoby nějaký hezký dámský look. Jo. Ale jako, kdybych to měla ohodnotit, tak říkám 9 z 10 a dávám to dolů teda kvůli tomu make-up. Za mě 4 z 10. Tak máme úplně jiný rating. Jo, no, ale jo. Tady je naše matka prostě. No. Servíruje look. Jako já se jí hrozně bojím tady a mám úplně pocit, že to je prostě taková ta zlá královna ze Sněhurky. Ale tím, jak víš, že je úžasná osoba, protože prostě ji znáš, tak já se jí nebojím. Ale vím přesně, co myslíš. Ale prostě miluju to, no. Tu sukni, ježiš, já miluju tu sukni hlavně. Nařasenou úplně. Taky miluju ty šaty. Já dávám 3 z 10, mně přijde jako prostě nějaká paní pavouků. Já dávám 7 z 10. Hele, holky, a co to má jako za kotlety? To jí jako střihli prostě takhle jí střihli vlas? Jako takhle? Ty vlasy nefíluju, no. Já jí snažím bod za vlasy a dávám jí 9. OK. No, pak to mi přijde prostě jako tohle, já jsem našla v sekáči minulý týden. A i tak to mělo prostě lepší střih než tohle ty šaty od Chanelu, jako nevím, co se jim tam stalo, ale ani to nevypadá, že by v nich jí nějak třeba vynikla postava nebo něco a prostě to absolutně nefíluju na tom vůbec nic, maximálně boty. Bych řekla, že tady Chanel nešaneluje trošku. No. Ale musím fakt jako mega vypíchnout a za to dostane všechny moje body, celý jako vršek od pasu, jakože ten závoj, strašně mi to dávala Lana Del Rey a Marie Pana, vole, kostel, nevím. A ty vlasy a její look, make-up, naušnice, miluju úplně celý vršek, fakt. A za tohle má ode mě třeba 8 bodů. Za mě vršek bez té kytky. Za mě vršek taky úplně boží. A vlastně jakoby, jak boží je ten vršek, tak jsem ani nekoukala moc na ten spodek upřímně. Takže až teď konce víc koukám na ty. Takže za mě 9,5. Na to Chanel spoléhal podle mě, Kači. Že si nekoukneš na Já dávám teda asi 3 furt z 10. Ježiš. Ale holky, teďka tady přichází podle mě fuck up jakoby celýho Grammy. Jakože, nebo já jsem tam asi neviděla horší možná. Jakoby kde je její pas? No, jakože tohleto je prostě jak kdyby včera šla do hrabárny, vytáhla si tam tohleto a pak si tam ještě vytáhla úplně stejný nějaký náramky. Nebo ty si možná vytáhla od popelnic v roce 2015 a je tam. Jakoby týpek má lepší look než ona. No, ano. Ale taky se mi moc nelíbí to sako jeho teda. Moc mu nepasuje. No, nesedí mu, no. Já bych jí pochválila extrémně vlasy a vizážistu, jakoby pleť, ale prostě I get it, že nemá prsa, ale šlo to jakoby udělat jinak, no. To šlo. Takže já jakoby ty šaty mi připomínají takový nepovedený nějaký boho look prostě a není to dobrý. Jo. 1 z 10. Já bych ještě možná, jak se absolutně nesladili, kdy ten týpek k ní vůbec neladí, jako ona je taková teda už jako hippies trošku a on jako, co? No měli se dát to stejný barvě. No. Já bych chtěla dát ještě jeden disclaimer asi, který jsme neřekli na začátku, že my budeme tady fakt ostrý, jakože my sami nechodíme na Mercedes-Benz prostě shows a nemáme nejlepší fity na světě, chápete? A víme to, ale prostě teď jdeme fakt je jakoby zdisovat, abyste na to byli ready. My jdeme po vibu. Yes. A tady to nevibujeme. Olivia Rodrigo. She's serving the boobs. Yes. No, jakoby já tady mám jeden problém s těma šatama a to je prostě ta věc kolem toho krku. A prostě myslím si, že kdyby měla obyčejný výstřih, takhle hluboký, tak by jí pak slušel třeba nějaký náhrdelník víc než tohleto. Co já mám pocit, jak kdyby jí to teda takhle škrtilo. Nebo kdyby to bylo aspoň třeba nižší, nebylo to takhle kolem toho celého krku, tak by se mi to líbilo víc. Mně se to líbí, protože kdyby to bylo, jak ty říkáš, mohlo by to být až moc basic. Víš, jako, že to se vezmeš pomalu na ples, jako. No, nevím. Ale taky by to bylo víc vulgárně, kdyby to, protože takhle to vypadá vlastně jako, že má takovej rolák, že vlastně na to kouknu a není to tak vyzývavý. OK. Mně třeba se nelíbí střih u těch boků, že tam je to moc hranatý a dělají to zvláštní pas a zadek. A já bych to dala jakoby do podobného tvaru, jako je ten výstřih, že by šla víc do trojúhelníku, jestli mě chápete. Jo. Že bych po těch bocích to víc splnula, holky, ale moc nedobrý jakoby na tu fashion. To cítíme podle mě. Ne. No. To si myslíme my. A Olivii dávám 6. Já 5. Já 7. Kači, ty jsi hrozně hodná.
No tak tohle je takový, jako, že je to docela sexy. Cynthia mě jakoby vzala slova. Jaký vzala slova. Jako, co bych řekla, že ty modré šaty by jí mohly sedět líp, že prostě je vidět, že tam má jako prostor a má tam jako nařasený, nebo chápeš, jako mohly by být úplejší. Je to tam u toho jeho pravého prsa, tak to tam má nahrnutý úplně zbytečně a mohlo by jí to fakt jako hodně dobře pasovat na to tělo. A mám pocit, že i to stříbrný pod tím jí tak úplně nepasuje, nebo to vypadá jako, že se tam taky přehybá nahoře. Takže to bych tomu vytknula, ale ty nechty třeba úplně miluju, nebo celkově ty šperky k tomu, tak je to takový jako fakt classy, bougie. Tak. Jo, že Terka řekla classy, ale kdyby to viděl můj prostě skoro 60letý táta, tak podle mě by ji nevzal do Lucerny, jako víš co. Že ty nechty jsou docela crazy, kámo. Jako za mě je dobrá idea toho outfitu, ale nějak to jako nevím. Něco tomu chybí a ty nechty se mi bohužel nelíbí. Ty nechty jsou jako sugar dancer nechty, ty já miluju. Já ne. Mně tam něco hrozně vadí, buď ta barva, ta modrá, nějak mi nesedí, jako mně se líbí ty stříbrný detaily, jako na nechtech, strašně se mi líbí ten, nevím, jestli to je crop top nebo podprsenka a prostě ta stříbrná tam, ale ta modrá. Takže já paní dávám, říkám paní, protože ji neznám, tak jí dávám 2. Já 5. Já 3. OK, Cardi B. Já nevím, jestli se mi to líbí nebo ne. Já vím, že mně se to nelíbí, protože já vám řeknu, jaký jsem měla první pocity, když jsem to viděla, jo. Já jsem prostě myslela, jak kdyby ryba, která je trošku předělaná do tygra, požírá nějakého ptáka. Takový jsem měla pocit z těch šatů. A prostě jako to nefiluju. Jako mně se líbí ta kombinace těch textur. Teď, když na to koukám, tak jako fakt to ve mně evokuje takový jako ohnivý něco. Takže vlastně to cením, tu kombinaci. A hrozně se mi líbí její vlasy teda. No to jo. Ale furt nevím, co si o tom mám myslet. Já jí dám body jenom za vlasy a make-up. No, já 3 z 10 dám. Ale kámo, představte si, že tyhle ty šaty jsou černý a ty peříčka jsou černý. No, ano, to je krásné. Takže kámo. No, ale typka má ode mě 3. No, taky. Tak za mě 5. A tady v těch teplákách. Máš ode mě 3. Asi. Já mám úplně děravý tepláky a tady prostě hodnotím lidi, kteří něco dokázali a jsou červený komerci. Ty úplně v těch teplákách. Ten Chanel dneska, jakoby, to není úplně Chanel. No, dobrý. U další... Mají to snědla. Jo, kámo, ale já jsem vůbec nepoznala, že to je ona. Já jsem si myslela, že číslo je. Ale jako, oni taky ustřihli ty kotlety, stejně jako Lady Gaga. Pojďme si říct, že to je pravda. Trend letošního roku, nebo? Ne, jako, to ne. Jako představ si to, že ty máš takhle a pak máš zbytek vlas. Vlastně, jakoby, no. No. Ale ty šaty, pane bože, to je hrozně jednoduchý a hrozně sexy a ona je tak sexy prostě. Jakože jo, mohly by být víc glamour a víc dámský a tak, jakože ano, jsou takový motorkářský, jo, ale nějak mi hrozně sedí jako ten střih a ten nápad, takže mně se to líbí. Že jakoby předtím ta Lady Gaga, tak tam se mi ty vlasy nelíbily, ale tady jakoby, jak to je takový hranatý, ty kotlety a outfina, tak se mi to tak jako hodí k tomu motorkářskému vibu prostě. Jako já dávám asi 5 z 10. Mě ještě k těm vlasům spíš než, no ta kotleta mi vadí, ale taky mi vadí ten žíhaný look, že mi to prostě hrozně dává, nevím, 2005. Prostě půlka ofiny hnědá, půlka blondětá, jo, ale to je jediný, za to jí strhávám třeba 2 body, ale má ode mě 8. Tak se podívej na moje odrosty, já tady vůbec nemůžu nic říkat, jako. Ale to je odrost, ale podívej, to má úplně schválně, že jo? Ale za mě že tyhle ty zase vracejí, bohužel. 8. No, Dolce Gabbana docela jako vyslej. Za mě to je fakt nice a nemám tomu asi co vytknout, jakože mně se to líbí všechno. Mně se to taky líbí, úplně ve mně evokuje nějaký porcelán nebo něco takového, nějakou vázu. Jo, je to jako nádherný. Make-up super, ty vlásky, jak tam má ty copánky, úplně to miluji. A ona to je čelenka, asi. Takže to nejsou naušnice, jo? Já a to už jsem fakt detailista, jediný co, tak jak má ten korzet zlatý, tak ten korzet bych dala lehce do Ačka nebo do špičky a nevracela bych jí ho kulatě, protože mi přijde, že jí to asi rozšiřuje, nebo chápete? Jo.
jako dala do Ačka trošku a to bych byla úplně spokojená. Pardon. A dávám jí 9. Já dávám 10 z 10. Já taky 9. Troje Sivan. Ježiška. Miluju. Ten to úplně splejnul, jakože úplně ho miluju a mám pocit, že holky, jako když jsem viděla poprvé tu fotku, tak se mi trošku vrátily pocity, když tam byla malá a viděla jsem poprvé toho Petra Pana. Na toho hranýho, toho, no. Myslí, ale tohle je taková verze, jakože Petr Pan. Ale jako krásný Petr Pan a hlavně fakt to na mě dává takový ten vílovský dojem a úplně ho žeru. Že jakoby sluší mu to, ale prostě dává mi takový pocit, že moje 11. Chápu, no. To jako jo, ale za mě furt top, takže za mě 10 z 10. Za mě taky 10. No, ale tohle miluju, jakože Heidi Klum podle mě vyhrála. Ano. Úplně celý večer. To úplně taky. Nic. Jo. To mám komentovat, jako to je fakt skvělý, já to miluju celý, prostě ty rukávy tomu dodávají úplně ten novodobý vibe a je to prostě... Jo. A kámo, ten make-up, to je prostě Britney Spears 2000 make-up. Ta pusa ani není vidět a ty oči výrazný a strašně to tomu hodí úplně, miluju to. Je to krásný. No a tohleto, ta další, jestli můžeme už? Kámo, to je takový, že tvoje mamka dá ti na ples, na maturitní a sežene pěknou sukni za 600 v Gateu, která je jakoby z glamour kolekce a ještě tam rychle grebne jakoby u pokladny rychlý tílko prostě. To je hrozný. Jako takovýhle šaty já jsem viděla u nás v samoobsluze, jakoby večer. Ale jakoby my chápeme, že to je nějaký návrhář a že ty šaty jakoby mají větší cenu než náš život. Chápeme to? Ale prostě se nám nelíbí, jo? Ano. Tak. Ale jako... Hrozně ve mně evokuje nějakou českou celebritu v tomhle tom outfitu. Jo. Úplně jako... Agátu? Jo. Ale že jo? Ale ještě holky bychom měli jakoby říct, že pak přišla tam máma, která jí tohle koupila, pak přišla za dědou kovbojem a poprosila ho o pásek, aby to jakoby doladila. A vlastně nedoladila. Ne, prostě kámo pošromotila ve skříni a tam vytáhla pásek, který nosila před 30 lety, když to bylo cool a teď se ho dala, že? No. Jako můžeme být jenom rádi, že nevidíme boty. Já dávám 0 z 10. Já dávám 1 za to, že ta sukně má fakt nádhernou barvu a ty třasně. To jako zase musím pocenit. Já dávám 2 za tílko s páskem, ale jinou sukni bych vzala. Kámo, ale to jsou Grammys, to není jakoby prostě, že jdeš do školy. Já vím, ale mně by se to líbilo, kdyby byla ta sukně úplně nějaká taková ta saténová velká sukně a k tomu prostě to tílko, to si umím představit, ale ta sukně se mi fakt nelíbí. Tak já na tílku chodím běhat. Oh shit. Paris. Je hezká. Mně přijde, že je trošku nevýrazná tam. No. Jako by měla ty brýle. Asi tak. A jako co mi hrozně vadí na tom outfitu, tak na mě tam úplně křičí ty stříbrný boty. K tomu celozlatýmu outfitu. Já tam prostě první, čeho jsem se všimla, jak byly ty stříbrný boty. Jo, tak to souhlasím, no. Ale třeba mě se extrémně za první rukávy a ta vlečka, ale miluju, to je fakt random, ale já miluju, že úplně ve stejné barvě šatu má i vlasy. A jakoby asi to je omylem, ale je to nádherný. Že to tak splývá do toho celého looku. Mně nejvíc na tom vadí ty rukavice. Nějakým způsobem mi přijde, že už je tam moc té látky prostě. Té béžové látky. Tak to já bych byla pro, aby si klidně nadala béžový klobouk ještě. Jakoby miluju, jak je to v jedné barvě všechno. Mně se to taky líbí, ty rukavice se mi taky líbí, ale kvůli těm botům teda dávám 9 z 10, no. Yes, za mě 8,5. Za mě 7. OK. Další je Co? Že to je hrozný, to další. No, nepřeskočíme to? Můžem. Ty vole, ty ruce. To nepřeskakujeme. Ty ruce chceme komentovat? Ty krásu. Jako tohle je creepy. OK. Jo, jako pojďme to říct rychle, prostě se nám to zdá hrozný jako a nechutný a... Jo, no. Jakoby ty... Nevím. Mně se líbí ta její hlava, Ne. make-up, ty náušnice a ty vlasy, to se mi líbí, nebo jakoby ty přikrytý vlasy. Líbí její hlava. Líbí? Ne, mně se jenom přišlo mi vtipně, jak se nazvala hlavou. Jo.
Mně by se líbila silueta těch šatů, kdyby tam nebyly ty drápy a ruce. No, jo. Já jsem chtěla říct, že jí to hezky zdůrazňuje křivky, ale stejně mi hrozně vadí ten přechod mezi zlatou a úplně černou. To je prostě hrozný outfit. Za mě 0. Za mě 2. Za mě 2. Nevím, jak se tahle paní čte, ale jakoby docela to snědla. Ale holky neměla tyhle ty šaty na přehlídce asi před týdnem. Ta, jak se jmenuje ta Kardashianka? Která není Kardashianka. Kendall. Kylie, ne, ta druhá, ta její segra. Jo. No, tady řekla asi 100krát Kendall. Já už to řekla Já jsem tě neslyšela. Já jsem to řekla už poprvé, když ty šla minulý týden přehlídku a já Kendall. A já furt. Aha, tak já jsem říkala asi špatně, jako na mě nerozumí. A já Kendall. A ty? Nice. A měla je teda? Je to najít. Najdeme to? Jo, mám to najít, nebo nás to jako nezajímá moc? Asi nemusíš, ale jako pokud to byly ty šaty, ve kterých šla Kendall, tak už jsem je milovala předtím, že jsou fakt boží. Jo, je to super. Je to Jenom skvělé. možná ty boky, ty vycpaný boky bych tam nedávala. Tak to já to feeluju. Já jediný, co nefeeluju, tak ta kravata, že není uvázaná jakoby symetricky. Jo, tak já feeluju boky, ale nefeeluju celou tu košili, protože pokud si dobře pamatuju, tak Kendall na té přehlídce měla jenom ty šaty a bylo to víc hot. No tak počkej. Mně se líbí, že zvolila k tomu prostě nějakou random tenisovou košili prostě, nebo co to je. Hrozně to dává takový ty videoklipy ze školy, prostě z roku 2000, chápete? A líbí se mi ty vlasy hrozně. Já bych fakt jenom sundala vycpávky z boku. Nebo bych je udělala v jiném tvaru, chápete? Co hledáte? Já hledám tu přehlídku, ale Kači, to byly tyhle jakoby. Takže jsou to jiný. Nebo takhle, tohle to asi nemyslíš, ale jako já jsem viděla jí na téhle přehlídce. Chtěla z těch šatek. A ty byly jako nádherný. Jo, tak to jsem myslela tyhle a jenom jsem si to spletla, protože jsou tam vycpávky. Jo, ale to jako to jí mega slušelo. Ale tady máme důkaz, že i celebrity a hubené holky mají špeky. OK, počkej, to je Kendall? Jo? Má takovýhle pupíček? Tak to miluju. Já bych dala skip, jo, ještě můžeme jí ohodnotit, já tady tý doeči dávám 6. Já 8. A skipla bych Ray, ale nevím, jak chcete vy. Taky bych skipla tu gorilu. Yes. A bavila bych se jakoby o Viktorii. Jo, ano. Takže já bych chtěla mít takovou důvěru, jako já vím, že to tam je něčím chycený, ale jako já bych chtěla třeba někdy někomu věřit takhle moc, jako ona těm šatům. Mně se nelíbí ten proužek, který spojuje podprsenku s tou sukní. Chápu, že bez toho by to už asi vůbec nedrželo, ale prostě kdyby tam nebyl ten proužek, tak je to za mě super, ale tenhle ten moment se mi nelíbí. Myslíš, ale že jinak prostě dále ten proužek? Nevím. Ale jako ten náhrden a ta vlečka, tak to je moc krásný a za mě hlavně za účes a make-up, tak máš 5. 5. Za mě asi 4. Za mě taky 4. Mně se líbí ten proužek spojovací, který se nelíbí Majdě, ale přijde mi, že už je vidět moc prsou. Souhlas. Ale jakoby Kanyeho žena si myslí něco jiného. To čte, jo, tak to bych klidně okomentovala, to je super, jakože je to úplně jiný, než tam všichni mají a je to sexy. OK, holky, tak já jsem chtěla říct, taky to miluju. Že to je bordel máma, jako. Mně přijde, že ona přijde s tím bičíkem a dá ti tu pokutu. No, a to je hot trochu. No jako je to hot. Jako za mě je to hot, ale jako hodí se mi to víc do postele, než na červený koberec. Kámo, to je tam nejvíc zahalená ze všech. Říkneš tohle. Já se prosím. Ne, ale... si ženu? No kámo, teď já jsem vám ji posílala. Já vím, ale ty jsi teď řekla, že tohle je do postele. Jo, jako jo. No tak tam to je úplně první. No. Ne, ale jako jo, ten nápad cením, jenom mě asi děsí ty oči na těch všech náhrdelníkách. To se mi líbí. No jako nejsou to oči, ale takový jako mám pocit, že to je černý oko nějaký. Papu. Jako mě přijdou hrozně zajímavý ty její náhrdelníky.
Protože to ve mně evokuje takový ty policejní odznaky, jak je to kulatý. Mně se líbí ty hodinky přes to sako třeba. Jo. Já jí dávám klidně 8. Já 7. Já 10. Další, ta paní St. Vincent, nevím, kdo to je, ale prosím vás, jakože může někdo vysvětlit, že to vypadá, že prostě jí to uřízlo nohy v půlce. Jako, já to nepochopím, že to někdo jí takhle tam pustil. Jakoby Já to asi feeluju, ty ponožky. Já bych je feelovala, kdyby byly jiný, a ne jako, že mě to prostě, když jsem se na to poprvé podívala, tak jsem viděla jako jenom takhle trouhelník a pak jenom ty nohy dole. Já právě mám mnohem víc otázek, než jenom na ponožky, no. To je za mě úplně příšerný. Je to hrozný, no. Mně se líbí malý prsa a upřímně já mám velký a vždycky jsem chtěla mít malý, jo, takže já ji spíš závidím, ale tohle bych si v životě nevzala mít malý prsa. 2 z 10. 0. Mně se líbí rukavice, účes a ponožky, takže 4 z 10. Ty vole, ty rukavice jsou strašný úplně. Ty se mi líbí, ty jsou takový klasik. Už smíchala asi prostě 4 druhy materiálu, jakože kde je nějaký pravidlo prostě. Willa Smitha chceme řešit? No, bych ho ani neřešila. Vypadá jak takový ten strážce ve Velké Británii, ne? Voják. Ta královská garda, ne? Nice. Ne, ale docela mu to sluší. Líbí se mi, že nešel do basic saka jako všichni kluci prostě. Sluší, no. Chlapy. Jako celkově mi přijde, že ty chlapy tam mají docela zajímavý outfity. Že jako ještě tam budou další zajímavý. Ten další docela se toho nebál, no. Jak se jmenuje? Shabuzi? Shabuzi. Jako... No nefeelu. Mně se to líbí. Mně to přijde úplně jakoby... Mně to přijde prostě jak z jiného vesmíru. Prostě jak kdybych viděla kostým na Dunu další část prostě. Tak to jsem mám takovou hrozně dlouhou šálu a já když spěchám na tramvaj, tak úplně přesně takhle na ní spěchám. Nice. Takhle přesně mi plan dá. Mně se líbí, že to sako vypadá, že to má prostě nafouknutý rukávy. Mě to prostě evokuje jako smíchaninu saka a jako puffer bundy, takže za mě je to 10 z 10, musím říct. Já bych mu sundala šálu a vlasy. Jako mě trochu jak je to sako nafouklý. A ještě v kombinaci s tou šálou to prostě vypadá, jak když, já nevím, trošku nějaký panáček Michelin. Není mi z toho komfortně, takže já mu dávám 3. Za mě 4. Hustý. Shakira, ale. Tak já nechápu, že vypadá tak mladě. Jako já taky ne, no. Je kolik, 60? Podle mě 60. Shakira, eres tu? Hele, tady jakoby já vytknu jenom jednu věc a i tak jí dám asi 9,5 z 10 a to jenom, že prostě mohly ty vlasy mečnout ty šaty, anebo naopak. Prostě mě vadí, že to jsou 2 druhy jakoby ty oranžový a to třeba u té Heidi Klum nebo u té Paris Hilton, tak to bylo jako krásně sjednocený a tady to je jako úplně odlišný a mě to hrozně vadí. Ale to je moje jakoby úchylka, že to nesedí, takže, ale jinak dávám 9,5 z 10, ani bych se tu nezastavovala na díl. Jo, hrozně to sluší a mně přijde, že textura těch šatů úplně hrozně jako mečuje s texturou jejich vlasů. Takže já tam vidím problém. Je to někde crunchy, abych si úplně zakousla do ní. Je boží. Nice. Mohl mu někdo vyzahlit ty kalhoty? Jako, víš co, já taky moc nežehnám, jo. Ale jak jsou asi na Grammy na červený koberec, tak to asi jako musím vyřešit dopředu, ne? Týpek má prostě na sobě hadry za 10 milionů korun a ty úplně, to bych ani nehodnotila. Mně líbí outfit 32. OK. Jakoby někdo by mu měl vysvětlit, že pásky mají taky velikost a že klidně mohl mít kratší. No a ten designer úplně si nad tím lámal ty noci, jakoby tím, jako jak to vymyslí, aby to vypadalo libově, aby to něčím ozvláštnil a vymyslí tohle a ty mohl by. Androče a pan Gabána. Jo. Mně se to hodně líbí, jako ten outfit. Přijde mi jakoby super ozvláštnění pro chlapa, no. Mně se to taky a ten límec u té košile miluju. Mně se to taky líbí, ale dala bych mu nějaký náhrdelník, nějaký pořádný chain. Jo. To by bylo lepší. Jinak pro mě bez chainu 2. Pro mě 9 z 10.
Za mě 9,5, protože ten pásek nemá stejnou barvu, jak to sako. True. Jaden Smith? On tam mě šel propagovat prostě krizi bydlení. Mně se hrozně líbí, jak pozuje na těch fotkách úplně. Teď jsem chtěla říct, proč je tam s tou pěstičkou takový, že? Tak to vypadá Mickey, jakoby furt. Jakoby musíme to komentovat, teď mně přijde, že se z nás všech dělá prdel. Kámo, já to miluju třeba. Pardon. Já jakože dávám 10 z 10. I love the house. Já jsem chtěla říct, že dávám 10 z 10, že já to prostě úplně miluju. Já milovala tyhle ty baráčky, když jsem se s nima hrála jako malá a to, že si ji někdo dá na hlavu, tak ho cením prostě. Dobře. Já to nefíluju, ale nebudu to hodnotit, protože mě to minimálně pobavilo, ten outfit. A on pak šel, jakoby potom, po těch Grammy se šel zaběhat, nebo proč má tyhle boty? Jako to je pravda, jak to dávám 9,5 z 10. Jako taky jsem se nad něma pozastavila. A jako přijde mi divný se pozastavovat nad botama, když má týpek zámek na hlavě. Kámo, to je úplně joke pro mě, já to jakoby nechápu asi, takže 0. Já fakt dávám... Mega ráda Jade. Já dávám 9,5 až 10 z 10, no. A ale jeho sestra? Ano, máme tady Julie Hojdyšovou, number 2. Jo, true. Na Julie. Myslíš Willow Smith? Ano. No, jako mohla se připoblíct, že jo? Jako, mně se to spodní prádlo hrozně líbí, ale nevzala bych si ho na červený koberec Grammy, ale mega se mi líbí ty boty a ten kabát, jakože fakt hodně, a ten make-up. Ty vlasy by mohly být asi trochu jiný, ne jako... A co to má v kuse? Bude mít nějaký diamanty, ne? To mi přijde divný, to vypadá, kdyby neměla zuby. Ježiš, já jí dávám 5 bodů z 10. Mě to moc nezaujalo, i když je to mega výrazný, tak prostě mě to přijde takový blbý na červený koberec a dávám jí 3. Naušnice patří do uší a ne po celém obleku. Ne, ale to cool. Mně se to líbí, já dávám 9 z 10 a jenom se mi nelíbí ty korálky kolem toho krku, ty rastafariánský. No, ano. Řeknu, že miluju ty jeho dready a celý ten oblek a hlavně miluju jeho jakoby energii, že prostě mám pocit, že bych s ním měla hrozně nice večer. Jo. Takže já mu dám 10. Já taky 10 z 10. Becca Brazil. Jako paní Becca Brazil nám asi chtěla ukázat svůj back. Ne, ale back collection, protože podívej se jí na bok. Ne. Ano. A nedali to někdo jenom, ať mu to podrží, že jde na záchod a ona najednou se tam objevila před těma fotografama. Nebo kámo prostě má moc malou kabelku a zjistila, že potřebuje sebou ještě prostě boty na převlíčo, tak si vzala pak ještě jednu, že jo. To hrozný, jako i ty šaty jsou hrozný. Tam jediný, co v tak je v obličeji a vlasy. Kámo, jakoby můžeš mi říct, že proč se v dnešní době v téhle modě, jakoby, já teď se nevím vyjádřit, pardon, prostě proč má kabelku na řetízek přes ramen. Já jsem nosila, když mi bylo 15. A ono se to vrací, veď? Už tohle jsem si ukládala, že to miluju. Já taky, ano. A ano. Úplně miluju, ale jako já jsem chtěla říct, jo, jediný, že já bych si to oblíkla a šla bych v tom taky. Jakože takhle moc to miluju prostě. Fakt úžasný. Týpek bude hrozně fajn, si myslím. A fakt všechny ty vrstvy, je to takový plně... Dávám 11 000 z 10. 10, yes. Já 8. Pardon, já bych to skipla, že to je basic, ale úplně mě to uchvátilo, ta roz. Jo, krásný, ale je to basic. Je to boží, to se mi líbí. Oh shit, musíme říct tu leto. A co je na něho zajímavého? No, já nevím, teď tam přišla celá white fur prostě. Ale to klidně skipnem, no, ale přijde mi to výrazný teda. Jo. Jako ve mně to evokuje, jak kdyby byla v nějakém domácím prostě oblečení a měla na sobě nějakou chlupatou deku. A ještě Messi band, do toho. Jo. To já vidím jakoby zimní královnu prostě, která přišla v takovým tom bílém kabátu, ale vadí mi třeba kérka, se kterou nic neudělá, ale prostě stará a vypadaná. Majda tatérka, vadí mi tak kérka. No, ale nice šperky a nice kabát. 6 10.
A asi tak 4. Šperky jsou dobrý. Jakože já to miluju. Já to miluju. Já miluju jakoby tu pointu, jak je to udělaný, ale tady se mi hrozně nelíbí ten přechod mezi tou stříbrnou a bílou. Jako, Ne. to mě ani nevadí, já to prostě miluju. Já to fakt jako miluju všechno na tom a miluju ty vlasy, ten make-up, ona vypadá jako totální barbínka, fakt krásná. No za mě, já myslím, že spíš řekneš jako bohyně ve smyslu fakt jako socha, nějaký prostě bohyně. A hlavně ten korset tak je udělaný, jak kdyby byla nahá a na něm měla úplně takovou tu jednu splývavou látku, která je mokrá. To úplně miluju, fakt 10 z 10 totálně. Taky no. Mám pocit, že pan tam přišel po mně, ne? Tady ten pan to celý panduje a celý to založil prostě a jenom tak jako by se šel podívat. On to fakt založil? Ne, já nevím, mně to tak přijde, jak vypadá. Tak no. Vypadá jak náš táta na maturitním plese. Jo, kámo. Jo. Vedle něj prostě ten J Balvin, prostě jak nějaký Severus Snape, který šel na baskat. No holky, toho Jaya, toho musíme probrat, jo. Mně prostě přijde malej, jako pek vypadá, že má 130 cm a to ještě má podpatky. Jakože takhle to na mě celý dává pohled, jakože je fakt ultra malej, což já neříkám, že je špatně, to není nic za něco, co by mohl, ale... Ale když se, jako je o půl hlavy menší než ten pán nad ním. No. Podle toho pozadí přesně. No prostě nevím, mám pocit, buď to ten fotograf to vyfotil fakt špatně, anebo ten outfit ho hrozně zmenšuje. Takže tohle to bylo tak, já jsem měla pocit, že se dívám na nějakého skřítečka. A to dávám 3 z 10. Jo, je to flop. Vypadá jak Draco Malfoy v bradavickém hábitu. True. Yes. Za mě 1 bod. 4. Další přeskočila člověk na 54. Je, ale 53 teda hezká. Jo, já miluji ty puffy rukávky. To se mi teda jako... Tak 54? Hezčí by bylo, kdyby měla jedno ramínko, jako to měla Taylor Swift. Nějak mě baví to, když tam je jako jedno ramínko a to druhý je až vynechaný. Ale je to hezký. Dám tomu 9 z 10. K 54 bych jenom chtěla říct, že já jsem si jakoby neobjednala čištění hajzlu. Já jsem chtěla říct, že vypadám každou neděli, když uklízíme prostě a... Nebo ne. Sex. Jo, ne, asi jakože, když to snažím svíst tím, že umyju záchod, že jo. A zároveň máš tu čapku, aby si jakoby neumazala ještě víc ty mastní vlasy. A holiny, prostě kdyby prostě doma bylo bláto, já nevím, pardon, já už milu sračky, ale to je prostě úplně ridiculous outfit toho. Mně se moc nelíbí ten make-up. Tak to je jediný, co se mi líbí, celá hlava. A jak to znělo. No, mně se na tom asi líbí jenom ty rukavice, protože ty jsou jediný jako praktický. Ale co? Ale znáte jakoby Julia Fox outfity, ne? Jakoby její historii. Kamo, napište si teď hned do Google Julia Fox fashion nebo něco. A jako fakt to udělejte. Ona je proto ikonická a chodila i s Kaněm, takže to je jasnější. Aha, hustý. A třeba je úplně extrémně známý a virální, že jak má takový ten outfit, kde má úplně takhle tu černou linku přes celý obličej a nějaký úplně crazy šaty, tak se jí někdo ptá, jako kde to vzala a ona I made it myself, yeah. Jo, tato. Jo, vím. Ježiš. Aha, no tak co my tady řešíme nějaké její rukavice, když vypadá takhle, že jo, jednou. To je ještě to nejlepší, co znáš. Tak to bylo horší. Ježiši, ona je prostě královna, jako ona, kámo, viděli jste tohle třeba? To je libový. Jako, I made it myself. I made it myself. Tohle to se mi třeba líbí. Jo, tak to je basic, že jo, takhle bys šla i ty na arts. Kámo, bohyně úplně. Jako jediný, co tak prostě ty kalhotky dost prosvítají a třeba na téhle fotce je to takový divný, ale jinak je všechno fakt top. Já miluji tu výšivku na té vlačce teda, no. Jo, celkově ta vlačka je úplně nádherná. Ty rukávky zase, to nás baví. No, a já... Jo, to je nádherný. Za mě. Ne? Což... Já to miluju. Tam si 3 návrháři sjeli na nějakém tripu a začali prostě dělat své nenaplněný sny jako do jednoho outfitu. Já bych dala pryč ten náhrdelník. A vyřešeno, jako. A najednou je to glamour. Já feeluju části toho. Mně se líbí ta spodní část do toho divného ostnatého drátu. A pak už je to katastrofa. Jako sorry, ale její celý boky jsou jak vánoční stromeček mýho táty. Jak tam najednou ovíjí ta stříbrná lameta, nebo jak se to jmenuje, vole. Pak odporníte.
Mně prostě přijde, jak kdyby to byl korál mořský. Jako líbí se mi to. Mně to taky přijde, že je to mořský korál, ale přijde mi, že už je to moc s tím, co tam prostě je. Je to jakoby moc mořský korál. Podle mě žádný mořský korál nemá tolik jakoby... A jela bych na... Teda ještě ji ohodnotím, já jí dávám 2. Já 8. A navrhuju, já 1. 5 je takový jako dobrý outfit na zakončení. Je takový pompézní. Jakože mě se to líbí. Tohle je takový ten typ šatu, který si představuju, že na tom červeném koberci uvidím. A je to jako, i když to je průhledný, tak je to vkusný. Má to zajímavou siluetu a jako ty vlasy úplně mega sluší a i ten outfit mi přijde, že jako úplně padnu. Mně se to hrozně líbí a fakt jako nemám co vytknout a jenom mi líbí se dívat na tu fotku a užívat si to, jak vypadá. Jo. Já bych neřekla, že je to vkusný, protože na mě je tam až moc kůže, jakoby ve smyslu vulgární kůže, chápete? Ale jinak to miluju, jako tu strukturu a tvar a všechno a dávám jí 9. Já 11 z 10. Já 10. Kamo, takhle vypadá můj tampon, když to vytáhnu po dlouhý době. Tampon, když to fakt přeženeš a týpek se strojnásobí, no. Špatný. A nebo to vypadá, jako když mě požírá samotný tampon už konečně. Už dokonce. No, nebo prostě ze Stranger Things ty příšery, když tě... My jsme na ní hrozně zlí, jakoby ona to docela snědla, jakože zase pojďme být trošku cool, chápete? Já jí dávám 8 z 10, je to originální, baví mě ta textura, baví mě, jak jsou to různý jakoby odstíny té barvy a jde to k sobě. Ale jestli jako je to estetický, to nevím. Jako to musí mít na sobě ten klobouček, ale jako hlavně všimněte si, že ona drží v ruce ty mušle, které jsou na těch šatech. Hele, to je příšerný, no. To je hrozný. No, k tomu je to jakože ještě různé části, různě hrozný. Je to strašně překombinovaný. Jo. Tak jako, to asi musel být záměr, protože jinak to není možný, víš co, když se na to koukáš. Snět. Jo, miluju to. Je boží. Miluju to všechno a hrozně to chci. Jediný co, tak se mi nelíbí ty boty, protože nemám ráda takový ty vyřízlý boty. Mně k tomu sedí i ty boty, teda musím říct. Sama bych si nevzala, ale jakoby úplně, když na ně koukám, tak feeluju ty kytičky k tomu. Mně se to hodně líbí. Yes. Já jsem na závěr, jestli nemáte nic jiného, chtěla rychle probrat prostě tu nejkontroverznější věc. Jako já mám pocit fakt, že jako kdyby tam chtěl jít veřejně ponížit, nebo já nevím prostě, no. Tak o něm víme, že on kecá do té módy těm svým partnerkám, že jo? Nebo mám ten pocit, jako, že se to řešilo nějak. A mám pocit, že prostě jí šel jako, já nevím, prostě mně to přijde, jak kdyby on byl jako její pasák. Úplně i z těch fotek, kde jsou tam spolu na tom koberci, jak kdyby tam byl prostě její pasák a ona tam byla úplně chuděrka a snažila se to jako vydržet. Já z toho jako zla, když to vidím, no, že on je tam ten oblečený, ten, který má tu, jako ne soudnost, ale tu kredibilitu v té společnosti a vedle sebe má prostě tu, kterou tam jako úplně zostudí a chápete, jakože VTF, tak se aspoň taky slíkni, vole, když tohle po ní chceš. Mě cítila jako jeho otrok, tam takhle vedle něj stát. Hrozně, no. Ale jako viděla jsem na to vtipný video na internetu, kde jako, já nevím, jak ona se jmenuje, ale prostě pov, když jsi na červeném koberci a myslíš, že ti zachrání tohleto. A ona jako, že to takhle stahuje dolů ty šaty, že jo. A takhle vidět, že to je nekomfortní, že jo. Tak vypadá aspoň. No ale jakoby, když jsem viděla, jak to slíkala, tak mi přišlo jako, že nevím, taky si to užívala, to vystoupení. To jako působila na mě, že to prostě zahrála dobře. Jo. Že jakože nevím, prostě nevím, co si o tom mám myslet, neznám jako jejich okolnosti, jejich vztah, ale jakože zas na druhou stranu si myslím, že by do toho nešla, kdyby jako sama nechtěla. Jo, to asi jo, jako on asi nebude něco jako P. Diddy, že jo. Ale jako nějak, nevím, nějak mi je i nepříjemná ta představa, že by jako někdo viděl takhle mýho partnera, že jo. A že by ho takhle viděli ty ostatní a ty paparazzi a celý svět vlastně, když to vidí tady 3 randomačky z Prahy, víš co. Mně přijde hustý, že tato drama byl víc vyhledávaný po Grammy než výherce. Že prostě Senzory byla úplně nejvyhledávanější jako věc potom. A to mi přijde na tom nejhorší, že tohle přesně on chtěl, protože to pak úplně nadšeně sdílel a to mi přijde to nechutný. Ty jakoby necháš slíknout svoji ženu, teďka samozřejmě je to prostě jako populární téma, takže všechny to zajímá a kámo, ty ještě sdílíš, jak moc je to virální, to je hnus.
Jako zase na druhou stranu, jako já se ho nezastávám, on je divnej, ale přijde mi, jestli nechtěl tohle mít jako fakt nějaký, že prostě oni tam udělají nějaký divadelní vystoupení, ona tam bude jako nahá a pak koukněte se, vlastně nikoho nezajímá už jakoby ty důležité věci, všichni chtějí jenom to drama. Jestli jsi tím chtěl říct tohle, tak to měl vzkázat do společnosti, ať se nad tím můžeme zamyslet. Jako na jednu stranu to tak vypadá, na druhou stranu si říkám, že prostě nic není tak, jak to vypadá. Holčiny, my doufáme, že se vám naše video líbilo, že jste se s náma pobavili a napište nám do komentářů, který outfit vám přišel úplně nejhorší a který vám přišel úplně nejlepší. A já jsem chtěla ještě něco dodat a pak se zapomněla. A taky nás zajímá, co si myslíte o celé té aféře s tou Biankou a jejíma nahýma šatama. To udělali, protože chtěli poukázat právě na nějaký jakoby trend nebo problém, anebo že prostě Kanye je magor. Tak nám to prosím napište, protože my se nemůžeme shodnout. Děkujeme, že jste sledovali tohle video. Ahoj. A odebírejte nás na tomhle kanále. Ano. Odběr. Tak čau. Děkujem. Čau.